Výchozí tisková sestava rozpočtů je k dispozici v modulu rozpočty hlavního okna po stisku ikony náhledu na nástrojové liště. Podle toho, na jaké skupině v členění stojíme, je na sestavě seznam nabídek, vzorů nebo zakázek. Podle pohledu na data je nebo není sestava včetně členění rozpočtů. Pohled se skupinami členění nebo bez můžeme přepínat volbou skupiny z menu Zobrazit. Více možností nabídne okno tisku, které vyvoláme s tiskem ikony tiskárny na nástrojové liště nebo kombinací kláves ctrl v horní části záložky můžeme nastavit, podle čeho se má třídit tisková sestava. Zaškrtnutím můžeme na sestavě tisknout jen označené rozpočty, dále možnost tisku mezi součtů za skupiny a případné odstránkování po skupině rozpočtů. Ve spodní části záložky je rámeček sloupce. Zde můžeme určit, jaké sloupce a v jakém pořadí se budou na sestavě tisknout. V tabulce jsou zobrazeny všechny sloupce, které je možné tisknout. Tisknout se budou pouze ty, které mají před názvem Fajfku. Sloupce se tisknou v uvedeném pořadí, které však můžeme také měnit. To provedeme výběrem sloupce v tabulce a stiskem tlačítek vpravo vedle seznamu sloupců. Každý sloupec má své záhlaví a šíři. I tyto údaje můžeme měnit vpravo vedle tabulky. U sloupců s možností součtů můžeme nastavit, zda se má tisknout jen sloupec, součty nebo obojí. Vpravo nad záložkou můžeme nastavit číslování stránek a řádkování na sestavě. Tlačítko Vzhled stránky otevře systémové okno pro nastavení tisku na výšku nebo na šířku s nastavením okrajů. Tlačítko Písma otevírá okno s nastavením fontu, velikosti, řezu a barvy pro různé části tiskové sestavy. Tlačítko Náhled vyvolá náhled upravené tiskové sestavy. Pokud je zakoupena i licence na publikaci tiskových sestav, můžeme to, co vidíme v náhledu, uložit do souboru v počítači. S tiskem tlačítka Publikovat se objeví okno, kde můžeme určit umístění exportovaného souboru, jeho jméno a formát. Publikace nabízí možnosti uložení sestavy v různých formátek. Tlačítko Tisk otevře systémové okno s výběrem tiskárny a počtu kopií.